Voňavý podvečer vám přeje Bára Skálová. Jsem tady s losováním za duben 2024 s naší obvyklou motivačkou, kdy rozdávám hlasy za vaše registrace, pro nováčky dvojnásobek a za vaše objednávky. A dneska poprvé vysílám tak jakože trošku vážně. Za prvé mi teďka tady vypadl úplně počítač a za druhý už Facebook nepodporuje to vysílání přes ty třetí strany, takže vám tady losovací kolo podržím aspoň na iPadu, abyste viděli teda, že si nevymýšlím. A chci vám jenom připomenout, nezapomeňte, že bude svátek matek, máme krásné akce na difuzéry, mýdlo a prostorové aromatikum. Jsou tam 4 parfemace, jestli si teďka dobře pamatuju, a platí to až do 9. května. Potom vám ještě připomínám, že v minulém mailingu jsem vám posílala možnost zapojit se do jednoho takového krátkého dotazníku ohledně kávy a vyhrát tam hezký ceny, takže na to taky nezapomínejte, na to je ještě čas. A ještě pořád připomínám, že je možné se zapojit do naší plavby snů, a to z několika vlastně způsoby, ať už tím, že se tam nominujete za svoje registrace, a nebo tím, že vás vylosujeme, potom v rámci Pomáháme s radostí, a nebo z těch, pokud byste náhodou nebyli vylosovaní, tak já ještě chci vylosovat, pokud tam budete někdo z vás, tak aby mohli jet s náma v červnu na naprosto unikátní akci. A já za chvíli máme právě ve skupině Pomáháme s radostí, respektive na Meetu, naše tradiční každoměsíční setkání, takže už to nebudu protahovat a vylosuju, protože jsem se tady zasekla právě těma technickýma problémama. A otevřu si, ano, ještě musím zadat heslo. Otevřu si tady svoje kolo štěstí, tak tady ho vidíte. Já dám zamíchat jednou, zamíchat dvakrát, zamíchat 3krát a spouštím, kdo vyhraje. Točí se to? Jo, točí se to. Tak uvidíme. Kdo pak to bude? Tak, já se to zase přihodím sem a vidím, že to je nějaké slovenské číslo. Takže chvilinku, já se tady podívám do další tabulky. Je to takový jako drbání. 98 161, už to vidím. A voňavý balík v hodnotě teda 63 € vyhrála paní Daniela Župová, takže moc gratuluju. Nezapomeňte mi do konce měsíce vyplnit formulář na výhry a s radostí vám pak balík pošlu. Tak se budu těšit a vlastně my se možná potom ještě domluvíme trochu jinak, když je to na to Slovensko. Tak a už mi to zase hlásí pomalý připojení, takže vidím, že dneska je to tady s těma internetama u nás opravdu zábavný a jsem zvědavá, jak se mi bude dařit při tom Meetu, kdy nás tam bude přeci jenom o trošku víc. Konec, vonec, Japonec, užívejte si májové dny, nezapomeňte se zapojit do motivaček a budu se těšit zase brzo na viděnou. Ahoj!